Je to už dlouhá doba, kdy jsem podobnému rozboru podrobil první díl. Musím opět uznat, že Tajemná komnata i ve filmové podobě líčí události z knihy poměrně věrně, a tak se často scény liší jen v detailech, které se prostě na stříbrné plátno vejít nemohly. Proto i v tomto žebříčku objevíte pasáže, které vám budou z filmu povědomé, ovšem odehrály se z velké části jinak. Samozřejmě zde ale najdeme mnoho dalších částí příběhu, které jste si nemohli ve filmovém zpracování užít. Doufám, že se vám dnešní magická sedmička bude líbit. Než se do videa úplně pustíme, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. I díky vám může tento obsah vznikat. Seznam všech podporovatelů najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Teď už se pojďme věnovat sedmi momentům, které z filmu Harry Potter a Tajemná komnata nemůžete znát. Souboj Artura Weasleyho a Luciose Malfoye. Aby nedošlo k mýlce. Nejde o kouzelnický souboj, ale spíše o bitku, která nastala v krucáncích a kaňourech na Příčné ulici. Hned po Lockhartově proslovu a jeho několika fotkách s Harrym se Potter potkal s drakem Malfoyem, s ne právě oblíbeným spolužákem. S ním byl i jeho otec, který zase nebyl příliš oblíbený u Artura Weasleyho. Ten mu nikdy neuvěřil, že pánovi zla měl podle jeho vlastních slov sloužit z donucení. Také jejich názory byly diametrálně odlišné. Artur miloval mudly, sbíral jejich předměty a uchovával je v kůlně na dvoře u Doupěte. Zatímco Lucius byl hrdý na svůj čistokrevný původ a také podporoval, aby se tato krev nemísila. A právě na tuto notu uhodil pan Malfoy. Společně s Weasleyovými Harrym a Hermionou byli totiž na Příčné ulici i pan a paní Grangerovi, kteří doprovázeli dceru na nákupech. Pan Malfoy prohlásil, s kým vy se nestýkáte, Weasley, to jsem myslel, že vaše rodina hlouběji klesnout nemůže. Nic dalšího ale říct nestačil. Hned poté po něm pan Weasley okamžitě vystartoval. V této mele rozházeli polovinu obchodu a oba utržili několik nepříjemných rán. Pan Weasley měl nakonec roztržený ret a Lucius Malfoy dostal bolestivě do oka encyklopedii jedovatých hub. Kdo ví, jak by pranice skončila, kdyby se do ní nevložil Hagrid, který oba zápasící od sebe bez problému oddělil. Překvapivě však Malfoy nevyhrožoval nějakou dohrou tohoto incidentu, pouze mrsknul po Ginny učebnici přeměňování, kterou jí předtím vytáhl z kotlíku. Po dočtení knihy je nám pak jasnější, proč se v krámě dlouho nezdržoval. Dosáhl svého. Do učebnice ukryl deník Toma Redla, který později měl rozpoutat peklo v Bradavicích. Let do Bradavic. Možná vás tento bod trochu zklame. Harryho a Ronův let autem pana Weasleyho do Bradavic totiž neproběhl zdaleka tak akčně, jako je to vyobrazeno ve filmovém zpracování. Rozhodně se nedostali do situace, kdy zoufale ujížděli vlaku, nebo momentu, kdy Harry visel za dveře několik metrů nad zemí. Starostí jim dělalo pouze to, že nefungovalo tlačítko, které auto mělo zneviditelnit. Mimo to si ale cestu zpočátku užívali. Mohli pozorovat krajinu pod sebou a jen se držet vlaku, který směřoval do školy. Cestou však zbaštili pytlík karamel a měli hroznou žízeň. Po několika hodinách letu si už cestu moc neužívali, a tak jediné, co je ještě mohlo těšit, bylo to, že doufali v triumfální příjezd, který překvapí všechny spolužáky. Auto to však vidělo jinak. Zřejmě ho tak daleká cesta zmohla a těsně před koncem vypovědělo službu a zřítilo se i s chlapci na vrbu Mlátivou. Ta jim to dala hezky sežrat a nebyla ale jediná. Snape si velmi vychutnal, když je mohl odvést do kabinetu a oznámit jim, kolik mudlů je cestou vidělo. Naštěstí ale Brumbál i profesorka McGonagallová neměli v plánu trest vyloučení ze školy, který Snape navrhoval. Harry s Ronem tak vyvázli jen se školními tresty a byli informovány jejich rodiny, což odnesl daleko více Ron, když mu Sova přinesla huláka od matky. Filčová kancelář. Do této místnosti se žádný ze studentů rozhodně netouží dostat. Jediný důvod návštěvy školníkova kabinetu je totiž případné provinění proti školnímu řádu, které by školník nejraději trestal tvrdými fyzickými tresty. Harry však měl tu smůlu, že se vracel v deštivém dni do hradu po fanfrpálovém tréninku. Cestou narazil na skoro bezhlavého Nika, který si mu postěžoval, že opět nebyl přijat na hon bezhlavých, kvůli nedokonale useklé hlavě. Tento Nikův monolog však nebelvířského chytače zdržel natolik, že do chodby dorazila paní Norrisová, kočka, která školníkovi pomáhá při hlídání pořádku. Nik spěšně Harryho varoval, aby zmizel. Filch nebyl zrovna v dobré náladě, měl chřipku a navíc se skupině třetíáků podařilo zaneřádit místnost žabými mozečky, což uklízel celé odpoledne. Harry ale bohužel nebyl dostatečně rychlý a za pár vteřin už ho měl školník v hrsti. Obvinil ho ze zločinu znečištění hradu, i když podle Harryho slov to bylo jen trochu bláta. A tak ho školník zavedl do své kanceláře, kde hodlal sepsat tento ohavný zločin a navrhnout potrestání.
Při zápisu do trestního rejstříku se však ozvala silná rána z místnosti nad kanceláří. Filch tak vyrazil zjistit původce, byť velmi správně odhadl, že to byl protiva, který zničil rozplývavou skříň. Harry však z kabinetu neutekl, jak by se nabízelo, a začal si prohlížet stůl. Našel dopis z Rychločar, jakési společnosti, která má na pomoci v kouzlení tomu, kdo nezvládá jednoduchá kouzla. Necítíte se jistě ve světě moderních čar? Vymlouváte se, abyste nemuseli dělat ani jednoduchá kouzla? Už se vám někdy posmívali, jak neohrabaně zacházíte s hůlkou? Máme pro vás řešení, jak z toho. Rychločáry jsou zcela nový, zaručeně spolehlivý rychlokurs, který zvládne každý. Čaroděj D.J. Šídl z Disbury říká: moje žena se vždycky posmívala mým chabým kouzlům. Stačil však pouhý měsíc vašeho úžasného kurzu rychločár a dokázal se mi proměnit v jaka. Díky vám, rychločáry. Když se Filch vrátil a spatřil Harryho u obálky z Rychločar, natolik ho to rozhodilo, že začal koktat, vymlouvat se, že dopis není pro něj, a Harry ho propustil. Ten ani nemohl uvěřit, jak velké měl štěstí. Oslava úmrtí. Vlastně můžeme navázat na poslední bod. Hned po odchodu ze školníkovy kanceláře totiž Harry opět narazil na Sira Nicholase de Mimsy Porpingtona. Právě on zařídil, aby protiva rozbil skříň právě nad kanceláří školníka. Možná se cítil provinile, že Harry ho zdržel a dostal do problému. A Harry skoro bezhlavému Nickovi taky z vděčnosti nabídl nějakou protislužbu. A tak ho duch nebelvírské koleje požádal, jestli by v předvečer všech svatých nepřišel na jeho oslavu úmrtí. Konkrétně to byly kulatiny, 500 let od jeho smrti. Harry souhlasil, ovšem časem, když viděl přípravy na oficiální hostinu, začínal svého slibu litovat. Nicméně se spolu s Ronem a Hermionou měli podívat na událost, na kterou živí lidé obvykle nedorazili, a tak večer neodbočili do velké síně, nýbrž do sklepení. Chodby byly vyzdobené svícemi, ovšem černými, s výraznými modrými plameny. Ve sklepení byla navíc velká zima, kterou umocňoval chlad vycházející z přítomných duchů. Orchestr hudebních pil také nebyl nic moc, duchové tančící valčík a zkažené jídlo, které pokrývalo stoly, naše trio také moc nepotěšilo. Nick je na oslavě přivítal a chtěl se pustit do svého proslovu. Ten však narušil příjezd bezhlavých rytířů, kteří okamžitě upoutali pozornost přítomných, což Nicka také moc nepotěšilo. A aby toho nebylo málo, Harryho, Rona i Hermionu navíc objevil protiva a díky němu i ufňukaná Uršila, o které se Hermiona předtím nevyjádřila úplně lichotivě. A tak po scéně mezi školním strašidlem a Uršulou velmi rychle přehodnotili svou přítomnost na oslavě a odhodlali se vrátit zpět na hostinu, kde doufali alespoň ve zbytek pudinku. Hodina dějin čar a kouzel. Když nad tím tak přemýšlím, tak ve filmech asi není moc zmínek o tomto předmětu. A vlastně žádnou z hodin s profesorem Binsem, který je jediný duch v učitelském sboru, jsme si na stříbrném plátně nemohli vychutnat. Šlo o běžnou hodinu, profesor Binz jednotvárně mumlal a většina studentů jen seděla a nedávala pozor. Najednou však vyletěla do vzduchu Hermionina ruka. To se v dějinách čar a kouzel nestalo dlouho, studenti obvykle žádné dotazy neměli. A to zaskočilo i profesora. Zdálo se, jako by si celá staletí studenty ani pořádně neprohlédl, a otázka na tajemnou komnatu ho velmi zaskočila. On přece vykládá fakta a ne báje. Ty se ale také zakládají na faktech a Hermiona se k pověsti nemohla dostat, jelikož dějiny bradavické školy byly rozpůjčené právě díky oné pověsti. Jistě je vám tento moment povědomý. Vyprávění pověsti totiž ve filmu zastoupila profesorka McGonagallová. Ovšem popravdě je logičtější se na tajemnou komnatu zeptat ducha, který je ve škole už staletí. Výklad pověsti byl ale víceméně stejný a myslím, že ho nemusím dopodrobna vyprávět. Ve zkratce měl jeden ze zakladatelů školy, Salazar Zmiozel, tuto místnost vybudovat a později v ní ukryt tvora, který školu očistí od mudlovské krve. Komnatu po svém odchodu zapečetil a otevřít má pouze jeho pravý dědic. Jakmile se pak profesor vrátil ke svému výkladu, byť měli studenti mnoho dotazů a hypotéz, výuka se vrátila do starých kolejí a studentům jejich pozornost okamžitě opadla. Den svatého Valentína. Když Harry 14. února dorazil do velké síně, málem mu oči vypadly z důlku. Bylo sice běžné, že se na různé slavnosti vyzdobovala tematicky, ovšem výzdobu, kterou před snídaní spatřil, ta mu nijak velkou radost neudělala. Stěny byly pokryty růžovými květy a ze stropu se neustále snášely konfety ve tvaru srdíček. To vše bylo iniciativou Zlatoslava Lockharta, který pomocí svátku zamilovaných chtěl školu pozvednout na duchu po útocích na studenty. Sám se také tematicky vystrojil. Měl na sobě dlouhý růžový plášť a na všechny se zářivě usmíval. Bylo ale zjevné, že jeho nadšení učitelský sbor moc nezdílí. Aby toho nebylo málo, vzal si u snídaně slovo a hned poté do velké síni dorazil asi tucet trpaslíků. I ti utrpěli Lockhartovým nápadem. Všichni měli v rukou malé harfy a na zádech zlatá křidelka.
Jejich úkolem bylo roznášet valentýnky, kterých mimochodem Lockhartovi dorazilo celých 630. Profesor obrany proti černé magii si představoval, že i učitelé upraví svůj výukový program na tento sváteční den. Snape však vypadal tak, že kdybyste ho požádali o uvaření nápoje lásky, tak by vám připravil spíše odvar živoucí smrti. Navíc byly hodiny neustále narušovány příchody trpaslíků, kteří přišli předat nějakou z valentýnek. To potkalo i Harryho na chodbě před hodinou kouzelných formulí, kde ho trpaslík dostihl především proto, že se mu roztrhla brašna. A tak mu sednul na kotníky a začal notovat. Oči má zelené, jak čerstvá žába v láku, a černý vlas mu padá do čela. Jen o něm s ním je úžasný ten hrdina, co zmohl pána zla. Tato skladba byla pochopitelně od Ginny Weasleyové, která byla z Harryho unešená od jejich prvního setkání. Dobyho osvobození. První a také poslední bod tohoto videa je vlastně víceméně nejméně odlišný od filmového stvárnění. Stejně jako bitka pánu Weasleyho a Malfoye, má ale i tato událost několik výrazných odlišností. Lucius Malfoy dorazil do ředitelny, jelikož se dozvěděl, že je Brumbál opět v Bradavicích i přes rozhodnutí školní rady. S nelibostí vyslechl, že útoky na žáky ustaly, že správní rada rozhodovala převážně podle výhrůžek samotného Malfoye a že Harry pochopil, jak to s deníkem bylo. V tom mu napomohl i Dobby, který dorazil se svým pánem. Ten se mu to snažil naznačit posunky, přičemž se po každém náznaku musel znova a znova trestat. Nasupený Malfoy tak vyrazil pryč i se svým služebníkem. Harryho však v ten moment něco napadlo. Vzal si zničený deník a strčil ho do své ponožky, která byla pokryta špínou a slizem. Tu pak vrazil do ruky Malfoyovi s tím, že mu chce deník vrátit. Ten, celkem pochopitelně, strhnul z deníku odpornou ponožku a odhodil ji vedle sebe. K jeho smůle ji chytil Dobby. Možná se vám zdá tento rozdíl, kdy ve filmu najde Dobby ponožku v knize nepatrný, mně osobně to ale přijde jako docela velký rozdíl vzhledem k tomu, jak pouto mezi pánem a skřítkem funguje. Je evidentní, že je potřeba, aby se do rukou služebníkovi dostal kus oblečení přímo a neukrytý v nějakém předmětu. Ovšem pan Malfoy určitě neměl v úmyslu Dobbyho propustit, takže se dá říct, že jí skřítek využil. Je tedy možné, že jiný skřítek by toto bral jen jako výzvu k vyprání ponožek. I dál ale scéna pokračovala jinak. Rozhodně pan Malfoy nevytáhl hůlku, aby na Harryho použil kletbu, která se nepromíjí. Ovšem chystal se na podobnou konfrontaci jako pan Weasley v Krucáncích a Kaňourech, a tak Dobby zasáhl svým kouzlem, po kterém se pan Malfoy sebral a rozzuřený zmizel z hradu. Já doufám, že se vám dnešní magická sedmička líbila. Pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste dali videu like a případně mi můžete napsat, jestli vám tady v této sedmičce chyběl nějaký moment, který byl v knize, ovšem se neobjevil ve filmu. Samozřejmě takových momentů bude v dalších dílech chybět víc a víc a vybrat pouze 7 bude složitější. I takhle doufám, že to zvládnu ve Vězni z Azkabanu a i dalších dílech. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufám, že se společně uvidíme u další magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Komu vládne čest a práce, komu vládne čest a práce, komu vládne čest a práce, zmrzí moru vládce. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. A kdo v dobru hledá sílu, a kdo v dobru hledá sílu, a kdo v dobru hledá sílu, patří k nebelvíru. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej.